Marie Němcová se narodila 14. února 1931 ve slovenské Nitře, kde také vyrůstala. A nás bylo 6 dětí. Já jsem byla 7, ano. Vyrůstala v rodinném domě s velkou zahradou. My jsme měli doma velkou zahradu, 18 stromů švestek, 42 stromů ořechů. Prostě veliký zahradnictví měl můj tatínek, květin, všechno. Malá Marie v období války musela každý den nejen pomáhat rodičům na zahradě, ale také každý den docházet do školy. No a my jsme přesto všechno, že byla válka, tak jsme chodili do první třídy, jsem chodila do vesnice, to byly 3 kilometry pěšky každý ráno, tašku v ruce, boty jsme si půjčovali. Učitelé ve škole o válce příliš nemluvili. No, tak v té škole se o tom ani moc nemluvilo, protože to věděli všichni. Výuka probíhala navzdory válce. Nepřerušili školu, ne. Učili jsme se pořád. U škole byl bunkr, ale to byl spíš pro učitele. Ale když viděli, že je to napnutý veliký, tak děti pustili domů, aby byli u rodičů. Bunkr měli i doma. U baráku jsme měli zahradu, tatínek si vzal k tomu 3 chlapy, vykopali půlku z tohohle, tam dali takový, aby si tam nechalo spát taky, a aby tam mohlo být jídlo. Na tím byla hlína, i byla tam vchod, tak aby toho nebylo vidět, jsme byli schovaní. Začaly lítat letadla třeba dál, ale jsme měli strach, tak jsme utíkali do bunkru a ten strach zůstal. V rodině zažívali těžké chvíle. Maminčí bratr, ten šel do koncentráku, jo, ale vrátil se živej. A pár slov na závěr. Nové generaci bych řekla, aby drželi pohromadě, aby chránili všechno, aby nikomu nic se neublížilo, aby prostě se snažili všichni jeden druhému pomáhat.